Nový Renault Espace je vybaven automatickým hlavním systémem klimatizace pro první a druhou řadu sedadel. V závislosti na verzi vozidla může být pro třetí řadu k dispozici klimatizace s větracími otvory v obloženích postranních oken. Ovládací tlačítko systému se nachází za středovou konzolou. Umožňuje volit mezi automatickým a rychlým režimem nebo měnit průtok vzduchu.